Tady na začátku dálnice D1 nebo na jejím konci, podle toho, z kterého konce to berete, u Prahy se opravuje ta asfaltová vrstva. Protože tohle to je úsek, na kterým jezdí přes 90 000 vozů denně a je možná nejintenzivnější na vůbec dálniční síti v České republice, tak je ta asfaltová vrstva velmi zatížená, velmi opotřebovávána a je potřeba tam dát kvalitnější materiály a udělat ji tak, aby to opravdu vydrželo. A tak, jak jsme nabídli harmonogram provedení stavby, který byl mimochodem součástí soutěžních podmínek a byl hodnotícím kritériem, tak z tohoto dlouhodobého harmonogramu budou práce dokončeny k 31.8. Ukončí se dopravní opatření pro tuto stavbu a stavba bude průjezdná. A všem, kteří jezdí v zúžení správně a dodržují rychlost, tak bych chtěl poděkovat, protože když tam všichni pojedou správnou rychlostí a nestane se tam nehoda nebo nějaký jiný problém, tak jsem přesvědčen, že se bude jezdit plynule. Problematika práce v noci je dvojí. První je, že ačkoliv se to nezdá, tak všude kolem dálnice jsou nějaká města a vesnice. A lidé v těch městech a ve vesnicích chtějí klid v noci. Takže oni nám nepovolí ve stavebním řízení, abychom tam ty práce dělali kontinuálně v noci. Oni nám povolí bourání mostu nebo nějaké speciální práce. A pak ještě druhý technologický důvod, prostě jsou práce, které se v noci nedělají úplně dobře. A já často slyším, v Německu, v Rakousku se dělá v noci a u nás se nedělá. Ona to prosím úplně není pravda. Dělá se v noci na úsecích, které jsou s největší intenzitou, ale to se dělá i u nás. Ještě co se týče těch oprav, my jsme si dělali statistiku. A když se podíváte, tak na 100 km dálnice Němci mají zhruba 3,5 uzavírek. My máme asi 2,4 a Rakušané mají 1,9. Takže my nejsme jinde, než jsou vyspělé motoristické země Evropy. Všichni opravují a všichni vědí, když nebudou opravovat, bude problém. Co byste vzkázal netrpělivým třeba řidičům? Já bych jim vzkázal, tak zaprvé, ať se na tu cestu připraví, ať se podívají, jestli tam nějaký problém už není a najdou si třeba objízdnou trasu. A chtěl bych jim poděkovat za trpělivost a za zhovývavost a chtěl bych jenom dodat, že kdyby tu dálnici mý předchůdci začali opravovat před 10 lety pořádně, tak už to bylo dneska hotové.